Teďka zrovna vyndávám okno tady ze schnilý zdi. Tak jsem si jenom říkal, že vám ukážu, jak se to dělalo. Jsem většinu vyndal, jo, ale... Takže, když ta hliněná zeď se postaví a zbývá už jenom díra na okno, tak se to tady... Tak se tam nandá a ucpe se to různýma dřívkama, takýma jakoby dřevěnýma hmoždinkama. Tady bych to možná mohl demonstrovat přímo. Určitě bude tady třeba, je to vidět, jo. To už to samozřejmě nedrží, takže se to dá vyndat. Ale tomu by se dalo říct prostě hmoždinka před dobou plastovou. A to okno se teda chystám použít, no. Jestli bude k tomu. A samozřejmě jediný, co z toho šlo zachránit, je tohleto zrezlý orámovaný sklo. Takže to je tak do skleníku a ne do baráku, no. Tak dneska sundám kousek tady tý zdi. Protože mě nenapadá co jiného dělat. A demolice je můj velký koníček. Odmala mě bavilo třískat do věcí kladivem. Samozřejmě nejdřív chci otestovat, jak to vůbec jako staticky drží. Ta sláma, že jo. Není to tak hrozný. Tohle je teda materiál budoucnosti, přátelé. Taky si říkám, že bych nějaký ty cihly zachránil, jo. A usušil. Takže... To možná nezbourám úplně na video by to bylo dobrý, to zbořit celý, ale ty cihly se budou hodit. Cihly budou normálně použitelný. A to mám teda velkou radost. Jsou super. No a jelikož tahle strana je víceméně suchá a docela jako super, drží to jak svině ještě, tak se budu soustředit tady teďka. Tohle vidíte úplně, jak je z toho bahno, jo. S tím se dá prostě znova jakoby pracovat. A nebo prostě zbourat, no. Takže já bych to viděl na tu variantu zbourat. Před týlí se mi taky jako na zavolanou úplně důmyslně zlomou krumpáč, takže můžeme hnedka vyzkoušet při demoličním procesu krumpáč, jo. A jak vidíte, je to efektivnější než kladivo. OK. Takže už došlo i na pálení lepšího z nábytků. A tohle je teda zrovna docela mazec. Mám, že to dobře proběhne, protože je to takovýhle ďábelský křeslo. Nevím, co to tam hoří, ale hoří to teda fest. Fuj. Smrdí taky. Kurva. Ještě jsem tak daleko od lidí. Tak, teď je to křeslo smrti teda. A mazec. Z toho bych udělal normálně tradici, to je nádhera. Tradiční 16. májové pálení starých křesel a koleček.